někdo odnášel zase někam. Kde mám tady ale připravili. No, my se podíváme, jestli tady byly nějaké hodné děti a jestli tady byly nějaké zlobivé a budeš mít nějaké. Ale zatím počkej. My se tady probereme. Jsme tady byli před rokem a některé děti slibovaly, že se polepší. No, máš pravdu, u některých to nevyšlo nejlíp. No, Kačenka hluchá, je tady dneska? Pojď za náma, Kačenko, pojď, vem maminku, přivedi sem taky. Ahoj, Kačenko. Kačenko, ty seš prý hodně šikovná. Ve školce. A doma posloucháš rodiče? Maminku taky? Tak to je dobře. A řekneš nám nějakou básničku nebo nějakou písničku? Tak nám něco pověz. Můžete s maminkou. Nevezme děček. No krásně. Tak buďte hodná, poslouchej rodiče a doufám, že příští rok dostaneš takový nějaký balíček, nějaký dobrůtek. Tak jo, děkujeme. A Klárka